babi, tady je Phil.cz a dneska je tady se mnou. Shaggy, čau. Dneska Shaggy bude hrát se mnou Hearthstone. A on si udělal balíček, já teď spectatu, tady vidíte dole spectator mod. A já ho teď spectatu. A on si tam prostě dal do toho piku RNG karet. Kdyby jste nevěděli, co je to RNG, tak to je prostě náhoda. A teď jste viděli, že mu tam padlo hodně takových karet. No a prostě RNG prostě náhoda a tak. Štěstí. Yeah. Štěstí nebo neštěstí. Innervejty. Ty bogo. Mimochodem jdeme proti Inkeeperovi, protože prostě... Nechci dávat rankedy. Aha. To by Shaggymu hodně propadlo. Tady vidíte jeho rank 17, to je hodně dobrý. Byl jsem... OK, no. Byl jsem rank 14. Oblečíme si ho do zimního kožichu, anebo do mechanického hávu. No to je Barbie game. I'm a Barbie. Hele. Hej, kamo, ten juggler. Mě tam docela láká i ten Ogre Brood. No, ale ten juggler je víc vin. Juggler je mega RNG, kámo. Ne toho RNG, počkej. RNG, WTF. Proč? OK. Tak pojď, co ti to změní? Jestli Ragnaros. OK, to je v pohodě. Asi jakože je to 1-1 furt. Aha. Sice je Já se těším na ty bomby z podsvětí. A to je nějaký ten Hans, to je ten Barrior nějaký. Má už 3 armory. Hej. Hej, kámo, ten Javelin a pak pojď RNG, dej mu to pojď RNG, prosím. Už to začíná. Dobrý, Baj, máš dobrý RNG. Shaggy, máš zatím dobrý RNG. Takže do stolu nemlátit? No, bez vám. It's someone say, Frank? Co hraješ? Ty blázne. Wow. Máš dispela. Ogre Brood. A aby to trefil, prosím. Prosím. Ne, netrefí. Bez vám. Když prosíme, tak to neudělá, ale když ho nechceme, tak to prostě udělá. Bez vám. Hej, kámo, ten lobr. Ne, hej, kámo, budem věřit bombám. Medr bomber. Hej, kámo, ať mu to vyčistí celou bordu. Hoď to tam. Pojď. Pam. Ne. Ne. Jo. OK. A ještě. Hej, kámo, jdi tím brutem do facey. Pojď. On to netrefí. Dela má. OK. Je, hele. Musí. Hej, kámo, ten lobr. Tečka. Hej, kámo, jestli ten lobr trefí tu 6-5. A ještě ten knife juggleru taky trefí, tak je po něm. Já bez vám. Aha. Tak nic, no. Jako vážně. To jak se dělá? Kolik už natáčíme? Kámo, 4 minuty. Pohoda. Hej, kámo. Hej. Tak to bude krátký let's play. V prvním videu, jak jsme říkali, že prostě ten Wild Girl, ne, jak jsme s Tomem říkali, tak jsme s Tomem říkali, že druid se furt snaží prostě mít co největší kolo, tak myslím, že teďka jako si ty mana krystaly moc nezvětšuje, jak tak vidím. No tak jakože je to bot, že jo? No, jak je pravda. Protože vždycky neví, co dělají. Kamo, ale abych se nesnažil ho zabít, protože to je prostě sranda RNG. OK, zase. Ta nejvěda není RNG. Proč si dával do facey? A proč si tam dává Bladu? Jestli to bude Sylvanas nebo Ragnaros. Hej, kámo, víš, že máme 100% letal, má z dispela. Ne. Ne. Ne.
Moje bomby! To jsi neměl, za to zabiju. Tak jim ty napadá to RNG s tím Mad Bombrem, že jenom takhle zaútočím a další hodím toho bombra. Jo. A jestli to trefí 3krát do faceu, tak já nevím. Wow. Nebo já mám že aby ho trefil aspoň jednou. Aha. Jo, tady tím jsem moc nepomohl. Proč mě střelil do sobě? No, protože, já bych nám dala raga. A nebo bych se nedost s bombrem. Ne. Ale jen Gusádra. A mám plán to bombra, že jo? Pojď. Bomby z podsvětí! No, jo? Ok. Bahaj, máš full životy, tak kašli na to. Řekni mi, až bude nějak 9 minut, nebo tak, já to ukončím. Ty blázne. A myslím, že teď vážně potřebujeme Ragnarosa. Jo. Puťa, Ragnarosu. Takhle. Nekam, aby to bylo RNG, jestli to pojede do něj nebo do něj. To je Face Hunter. Nebo taky ne. Bez to. Kdo hraje River Krokouše? No. Dobré by bylo, kdyby Ragnaros dával, když skončí to, díví se tam dají. Aby jsme ho vylízali bahí. Musíme ho vylízat. No, to by ten Ragnaros, teď se dívej. Bum. Aha. To by taky šlo. Takže, tohle by byl konec videa, sice jsme ještě mohli chvilku natáčet, ale na to už kašlem, ty 3 minutky. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a řekni čau. Čau. Ahoj, babi.